Ahoj lidi, vítejte u tohohle videa. Dneska tady máme tuhle tu pěknou KPZ-ku mojí, kterou jsem si dneska vyrobil. A je to teda KPZ-ka, taková mrňavá, mám tady napsáno KPZ mini. Mám ještě jednu KPZ-ku, kterou vám ukážu někdy v budoucnu, protože ještě není kompletní, jo. Ještě mi tam chybí křesadlo. Tohle mi úplně postačí, když půjdu někam do lesa, ale když půjdu na nějakou trošičku větší výpravu, tak spíš ta větší. No. Má tady takového pěkného smajlíka. Jak ještě nutno podotknout, tu krabičku mám od nějakých bonbonů, co mi dal nějaký doktor. Takže mám tady teda KPZ mini. Je to teda takováhle krabička. Já mám pocit, že je vodě odolná možná. Možná. Ale asi z začátku si řeknete, že se otevírá takhle šroubování. To není pravda, protože se otevírá takhle. To si zmáčnete, otevře se to. Takže já ji tady vyndám a ukážeme si všechno, co tam je. Takže mám tady takhle zabalený sirky. Jo. I se škrtátkem. Máme takhle mám to škrtátko takhle vzadu, aby náhodou, víte co, aby to náhodou nechytlo. V té KPZ-ce to by nebylo moc dobrý, kdybych měl zahulenou nějak tutu. Takže sirky. Mám tady takový kousek papírku. Na to bych asi dopis nenapsal. Ale jo, kousek papírku třeba na poznámky. Je fakt mrňavej. Takže jo. Pak tady guma. Tady je taková pěkná gumička. Rozpulená. Druhou půlku mám v té větší KPZ-ce. Tak, potom to je tady takhle ten provázek, drátek. Nevím, kolik ho je, ale myslím, že metr možná, nevím. Potom je tady kroužek na klíče, nevím proč, ale mohlo by se mi to hodit. Potom je tady něco, co vypadá jako prezervativ, v uvozovkách kondom, nebo v závorkách kondom. Ale je to náplast. Prezervativ. Proč zrovna prezervativ? No prezervativ na to, abych mohl přenášet vodu, no, ale já prezervativ nemám. Tak mám tady takhle náplast, kdyby se mi náhodou něco stalo, tak bych si to mohl nalepit. Jako lepší, než to nechat týct. No a v neposlední řadě tady máme takovouhle uříznutou tušku. Jsem uříznul prostě z nějaký tuštičky. Je to obyčejná tuška. Nevím, tady nemám žádný papírek. Možná bych tady něco našel. Ne, na to psát nebudu. No, tak ještě třeba napadám. Disket. Jo. Nepíše se s tím teda úplně slavně, ale lepší než nic. Já jsem si to tady takhle krásně to. Tak, pak tady máme předposlední věc. To je sicherheiska. Sicherheiska, to je tady jen tak, abych mohl, to se dá v případě nouze použít jako háček na ryby, pokud ho nemáte. Takže je to docela takový dobrý. Potom tady je poslední věc. Potom je tady ještě tato kancelářská sponka. Ta nevím taky, proč tam je, ale pokud bych ztratil tu sicherheisku, tak by se z toho možná taky dal udělat háček na ryby, ale pochybuju o tom. Takže
Tohle se byla teda moje mini KPZka. Napište mi do komentářů, jestli byste chtěli vidět i tu větší KPZku. A pokud tady na tomhle videu budou aspoň dva lajky, já vím, že to je docela málo, moc, já vím, málo pro ty, co na YouTube nezačínají, ale pro mě je to docela hodně, takže jo. Takže pokud tady budou dva lajky, bude další ukázka mojí KPZky. Co bych tomu dal řek? Jinak z čisté jasně mi napadlo udělat takhle malou KPZku, aby se mi to třeba vešlo do kapsy. Nebo tak, protože tam ta KPZka je sice pěkná, ale má docela velký ten. Je docela velká, takže jako... No. Takže tohle byla moje KPZka a ještě napište do komentů, jestli byste chtěli sérii o nějakým survivalu nebo nějak tak. Já vím, že se o tom moc nezajímám, ale napište mi, když už tady mám tu krásnou KPZku. Takže já se s váma asi rozloučím pro dnešní video a mějte se.